Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Páteční odpoledne. Máme po 17. hodině a čeká na vás, vážení a milí posluchači, pořad Hovory pod lampou. Tentokrát je hostem Monika Piloni. Zcela neobvykle. Která tedy Studio Itálie, které se nachází v České republice dočasně. Tak hezky. Já volám Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, děkuji za takový pěkný úvod a samozřejmě všechny zdravím, jak vás ve studiu, tak i posluchače. My tebe také zdravíme. A když jsme se tady takhle hezky představili a popřáli našim posluchačům příjemný poslech, tak půjdeme na témata, o kterých jsme mluvili ještě před zahájením pořadu. Tím prvním tématem je počasí. Podívejme se, jaké počasí toto léto nám naskýtá. Někde jsou příšerná vedra a pak přijdou bouřky, krupobytí a velké ochlazení, jako se to stalo tady ten týden, takže s Leckým to pěkně zamává. Je to opravdu nepříjemné, zvláště pakliže mají lidé nějaké problémy s tlakem, se srdíčkem a tak dále. Já vidím každou chvilku, že jezdí sanitky, takže asi se to přece na zdraví našich občanů podepisuje tohle počasí. Jak to vypadá v Itálii? A Moniko, co ty k tomu můžeš říct? No tak já samozřejmě jsem sledovala, co se děje v té Itálii speciálně, protože jsem dostávala přímo zprávy od svých přátel, kteří bydlí ve všech možných koutech Itálie a opravdu teda na severu obrovský bouřky, deště, kroupy velký na místech, kolikrát i jako pingpongové míčky, dokonce jak tenisáky.
kdežto na jihu zase požáry a tak dále, takže opravdu to bylo velice nevěrné vidět, že prostě opravdu ta příroda vždycky je nejvíce, nejsilnější a jako opravdu nedá se vždy vše předvídat a bohužel lidi teda často přijdou nebo mají velké škody a někdo dokonce i přijde o život. Takže tak jako abych to třeba shrnula, tak co lidi hodně semklo jakoby teda k tomu, aby se trošku jakoby zamysleli a trošku viděli, co se děje, tak třeba v oblasti Bréša, tak tam spadl na 16-letou dívenku strom ve skautském táboře, kdežto tři lidi byli obětí plamenů při požárech v Palermu na Sicílii a jeden v Réču, takže to byla taková ta věc, která oficiálně nejvíce zazněla ve zprávách. Já mám samozřejmě zprávy i z různých malých místeček přímo od známých, který mě poslali spousta fotografií jejich míst, přicházely mi zprávy typu měla jsem zahradu, měla jsem střechu a měla jsem auto. Jo, a to bylo zrovna ze severu, kde teda opravdu padaly ty kroupy obrovský jak balvany. Aha. Tam, kde bydlím já, v Monceliče je taková, jak bych to řekla, celkem šťastný ostrov, dalo by se říct, protože když v zimě jsou vánice a všude možně ani ne tak daleko, třeba 50-60 kilometrů od nás problémy, tak Monceliče pomalu skoro nikdy nesněží a ta zima je tam velice mírná, i když jako vlhká zima, i když není moc, jako co se týče stupňů zima, tak jako zima tam je, ale nicméně není to nic hrozného, takže pár desítek kilometrů od nás padaly kroupy taky jako kameny, kamarádka měla vytřískaný skla v autě, kdežto teda předevčírem ve středu v Monceliče sice taky teda zakroupovalo, ale naštěstí, i když řeknu naštěstí oproti teda těm obrovským, to byly kroupy normální velikosti, ale všichni víme, že i ty dokážou obrovské škody, takže samozřejmě se nějakým způsobem sčítají škody, co se týče jako zemědělství a samozřejmě jsou tam rozmlácený na severu, dokonce třeba na střechách i solární panely, protože to vypadalo jak Sodoma, Gomora v ledovém, v ledovém jakoby pojetí. A takže opravdu jako šílený, no, teploty se samozřejmě změnily okamžitě, ale potom nastane co, nakonec se vrací teplo, že jo, a jak je tato veškerá voda a tohle, tak se to vypařuje, takže je to samozřejmě pak prádelna, nicméně na tom jihu zase tam jako hlavně, ale vlastně ty ohně, jenomže zase co se týče Itálie, no, jako vůbec všech těch jižních jakoby států, Španělsko, Řecko, všechno, tak tam teda ty ohně jsou prakticky každoročně a spousta ohňů je právě vlastně vyloženě založena, ty požáry jsou založeny prostě lidmi. Ano. Často se jedná právě o to, že nějaký ti investoři, že jo, nějaký ty spolky různého kalibru chtějí expandovat, hotely a tak dále. Samozřejmě chráněné oblasti, nejsou tam stavební parcely, není možnost kácet, že jo, a tak dále. No tak se uchylují potom k těmto destruktivním požárům, který samozřejmě za sebou páchají škody a často i teda i oběti na lidech. A hlavně se stávají nekontrolovatelnými.
protože tam fouká vítr a skutečně se to velmi rychle šíří, úplně nezvladatelně, a to se stalo letos, že ano. Jich to Evropě hoří. Vždycky, no. Nebo vždycky, respektive hořel. A tak, jak jsi zmiňovala to Řecko, tak tam to bylo opravdu na tom Rodosu. My jsme to tady prožívali s tím, že vlastně je tam to je destinace turistická, takže cestovky tam stále, přestože už tam ty požáry řádili, tak tam vozili stále ještě turisty tady od nás, a oni, ti lidé, si mysleli, že asi, že se jich to nebude týkat, ale je to něco strašného tohleto zažít, protože ano, ten oheň jako živel, když foukne vítr, tak je to tak asi jako stejně jako voda, jo. Nedá se to zvládnout, neutečou předtím, jsou tam oběti taky. Ale to jsem nechtěla úplně o tom mluvit tímto způsobem, protože i v Turecku to řádilo. V Turecku si pozvali nebo požádali ruské letadla, to jsou taková ta obojživelná letadla B-200HS, a ty nabírají tu vodu a dokážou hasit požáry v těžko dostupných oblastech, kde se dá hasit jenom ze vzduchu. Takže hlásili, že to zvládli, a jenom díky teda tomu, že takhle ti Rusové, teda ta ruská technika, že tam pomohla. Zatímco v Řecku, které dodává zbraně na Ukrajinu, tak těm se žinýrovalo požádat Rusko o tuto techniku. Takže se bez toho obešli. Naštěstí dneska jsem četla, že tedy to zvládli díky bouřce, která tam byla, že zapršelo, a že tedy ty požáry jsou pod kontrolou. Ty jsi zmiňovala, že jsou paliči, kteří to schválně dělají. Ano, dokonce to bylo zdokumentované. Ano. Že zachytili na fotografii, zachytili tady toho žáře, který rozšiřoval oheň. Je to tak, je to zřejmě účelové, nebo to je nějaká úchylka? Ne, jo? To je účelový. Jasně, to je, ale účelový. Jsou i lidi, kteří se v tom vyžívají, můžou, no. Jo, který potřebují ten oheň vidět, takže prostě zapalují. Tito žáři prostě bez toho ohně nemohou být. A viděla jsem to i v Kanadě, že takhle zapalovali lesy, tam vlastně celý jih Kanady také hořel. Je to totiž, ano, každý rok jsou v létě požáry, protože tím, že jsou vedra, všechno je sucho, a lidé, a většinou jsou to lidé, kteří způsobí, že někde nechají nějaké sklo, jsou tam střepy, jo, a od toho v těch vedrech opravdu ta tráva, to funguje jak čočka, takže splane, jo, to jako dojde k tomu požáru velice lehko. Zažít ten požár, když ho vidíte, až jste u toho, tak je to, já už jsem to tady o tom mluvila, je to strašné, protože si uvědomíte, že opravdu se to nedá nějak zarazit, že se to šíří, že to vlastně padá ze skály a rozšiřuje se to někam jinam. A i když se to hasí z toho vzduchu, tak vlastně ono se to schová v těch různých úkrytech, takových těch jeskyňkách a takových prostě v těch záhybech skály, a pokračuje to za chvilku znovu. Tak tehdy, co já jsem zažila také, to byl déšť, který to zarazil, a díky tomu teda se ten požár, lesní požár, to bylo ve Francii, se zvládnul. No, není to nic příjemného a je to takové, že podivné. Ty ložiska, ty ohniska, prostě to zakládání těch požárů, skoro by se dalo říct, že to je cílené. Vzpomeňme na Austrálii, která taky hořela, je to několik let, a také to tak smrdělo tím, že tomu ohni bylo pomoženo. To samé ve Spojených státech, tam také měli velké problémy, jsme loni, že to bylo zvládnout ten požár. Takže je to fenomén léta, požáry, a bohužel jsou lidé, kteří tomu pomáhají. Je
pro normálního člověka nepochopitelné. Ale je tomu tak. Jsou to poruchy. Někteří mají ty duševní poruchy, ale říkám určitě jako na tom jihu každoročně to vypadá spíš jakoby na účelové věci, protože lidi s duševníma poruchama, že jo, zapalují i, nebo by zapálili i na severu, že jo, a kdekoliv, a ne jenom prostě v těch přímořských oblastech, kde se lukrativně šíří vlastně ten turistický průmysl, jak bych to asi ano. tak, agriturismus a tak dále, jo. Je to šílený, že jo? Já mám třeba video právě toho, jak přijel na tom mopedu a začal tam zapalovat. Já nevím, co jsi viděla ty za fotodokumentaci. Viděla jsem to také na tom mopedu a viděla jsem vlastně i, že to bylo šířený z helikoptéry. Ano. A prostě je to každoročně, ale opravdu vždycky se to vymkne rukou, nedá se to nikdy a jim je to jedno prostě, jakmile jsou nějaký bouřky a větry někde, tak vidím, že tam, nebo hodně horko, tak prostě něco se spálí, že jo, přesně. Tak podle toho, jak, kde je sklo, tak to vlastně podpaluje, když je to suchý natrout, ale jako vidím to tak, jakože hodněkrát je to teda zaviněný lidskou rukou. No a potom jsou tady samozřejmě i lidský oběti, nejenom teda oběti na majetku, ale v té Itálii taky teda tam, že jo, na té Sicílii, tam vlastně se k tomu vyjádřil Muzumeci hodně a tam jako napsal, nebo tenkrát jako řekl před těma, já nevím, třema dněma, že by chtěl apelovat na Brusel, ale zítra, jakože by to chtěl apelovat, že evropská flotila kanadajrů je vlastně absolutně nedostatečná. A řekl, nemůžeme vždy prosit o příjezd obojživelného vozidla. Tak to jsem chtěla právě jako k tomu, co jsi řekla ty, že ono asi záleží právě jako kdo toho obojživelníka nebo třeba v případě těch letadel má, že jo, a tak dále. Tak. Jo, takže potřebujeme posílit evropskou flotilu. Minister pro civilní ochranu a námořní politiku Nello Musumeci to řekl na italské jakoby veřejnoprávní televizi. Já bych dodal tak, že to necháme radši schořet, než aby nám pomohli ty zlí, ano. Tam ty ufouni a tak dále, když to řekneme, protože prostě my na to radši máme, zhoubu. Že jo. Radši zhoubu, že jo. Ano. No, asi tak. Než požádat někoho, ano, proto jsem to opravdu chtěla jakoby říct, měla jsem to jako na jazyku, tak jsem ráda, že jsem to nezapomněla. Nicméně ten sever, že jo, tam byly tornáda, že jo, poryvy větru až 40 km za hodinu, blesky, kroupy, prostě zničená úroda, Lombardie, Benátsko, že jo, Emilia Romagna, takže jako je to opravdu hodně špatný. No, jako je to hrozný, no, speciálně, když se vás to dotkne, no. Moniko, předcházely tomu úmorná vedra. A ano. Teďka v Itálii je takový skandál, týká se to německého Karla Lauterbacha, který byl na dovolené v Itálii, někde byl na severu. To znamená na severu Apeninského poloostrova. Mm-hmm. A bylo mu tam vedro, na to tak zareagoval, že řekl, že ty vedra úmorná jsou spektakulární. Chtěl tím říci, že jestliže tam budou takováto vedra, pak zřejmě Itálie přijde o turisty, protože jim tam bude vedro a bude to k nesnesení. Takže bylo to v tom smyslu, že změny klimatu ničí jich Evropy, jedna éra se blíží ke konci. Takže takovýhle způsobem on reagoval na to, že mu bylo horko. Strašně se to dotklo Italů a vyjádřil se k tomu partner
Meloni, George Meloni, který se jmenuje Andrea Gianbruno, je to moderátor televize a ten ho teda setřel s tím, že Merkelová tam jezdí taky a jako nevidí to takhle katastroficky a je tam teda docela dobře. Itálii to pobouřilo, to, že se vyjádřil tímto způsobem Lauterbach a je tam teďka vlastně v Itálii taková mela kolem toho, hodně se to probírá a jsem zvědavá, no, máme okurkovou sezonu, takže se to možná hodí, i když okurková sezona spíš v úvozovkách, protože to, co se děje ve světě, tak je stále psát o čem. Nicméně my se toho moc nedovíme, protože mainstream o tom nepíše. Takže asi tak ten to má spíš jako skutečně okurkovou sezonu, ale řekla bych, že celý rok. No, tak Italové, když se něco řekne, že je to spektakuláre, ne, tak vidějí, že prostě když někdo řekne, že je něco spektakuláre, jako spektakulární, takže je to něco nádherného, skvělého v tom smyslu, že je to úplně nádhera. No a potom samozřejmě v tom, jako se hledá potom samozřejmě. Asi to mělo být v úvozovkách, teda v tom případě. Jo? Asi tak, asi no. Ty úvozovky jako, že, no. Tak proto ta reakce Italů, které to rozlítilo a ten Gianbruno, on pracuje, jak jsem říkala, v televizi v pořadu Diario del Giorno, je to soukromá televizní stanice Rete 4. No, když se ti tady nelíbí, tak zůstaň doma, skázal mu, tedy Lauterbachovi, jo? 20-30 jako let se jezdí Němci a kážou nám, jak máme žít, hřímal dále. Jo? S tím, že změna klimatu stejně není žádnou novinkou. A to je pravda, ta změna klimatu není žádnou novinkou. Došli jsme vlastně až ke Green Dealu. A to bylo jedno z témat, které jsme teda také říkali, že rozebereme. Takže Moniko, nechávám Green Deal na tobě a pak se vyjádřím. No tak v Itálii hlavně teda bojujeme teď proti těm, jak bych je nazvala, proti hloupým ignorantům, studentíkům a nestudentíkům, kteří se, jakoby aktivistům, kteří se sebou plácnou prostě na vozovku s nějakým, kde se teda lepěj vážou s různýma nápisma za klima a tak dále a brzdí provoz. Takže to je jedna z velkých témat a samozřejmě potom v minulosti jsme se bavili o těch zase, co všude možně čmárali a nebo zabarvovali vodu těch fontán a tak dále. Tenhlekrát teda, co se týče fontány, tak tam teda zabarvená sice není, ale Fontana di Trevi, o tý jsme se bavili naposled, ale zase se tam jakýsi opálený člověk vyškrábal nahoru a skočil do fontány, jo, takže samozřejmě dostal pokutu. Tak to si budeme povídat, jako lidi se k těm památkám opravdu chovají úplně neskutečně. No, hlavní je virální video totiž, jo? Ano. To je nejdůležitější. Ukázat se, že já udělám něco, co se nesmí a proto jsem velký, jo? Jako proto jsem nejlepší, protože já prostě tady udělám něco, co je zakázaného. Jo? Takže tohle to je vlastně zpráva mládeže a vůbec lidem této doby, aby se dělalo všechno, co se nesmí, že takhle je člověk opravdu někdo. Jo? No, takže jako to je k tomu a to samozřejmě k tomu patří i teda tyto aktivisté, který nemají zhola nic ponětí opravdu, jak funguje příroda. Většinou ty lidi jsou tam za úplatek samozřejmě. Ano, jo? Ano, to jsou neziskovkáři.
No přesně tak, protože neziskovky dostávají spousta peněz na tyhle ty věci, Ano. že jo? Takže jako co jsem viděla několik reportáží, tak tam to vyplynulo právě z toho na povrch, že jako co, jako tak dostanou zaplaceno, mají si jít sednout do kanceláře anebo na ulici, že jo, jako víš co. Jo, takže, no ale stejně jako to omlouvají tím, že a tím a ještě navíc dělají něco pro planetu, aby se jim dobře žilo, že jo, aby zachránili planetu, no tak ale samozřejmě tu elektriku, že jo, například na to nabití toho telefonu nebo na to, aby si mohli sednout k počítači, tu potřebujou, že jo, a tak dále a tak dále. Takže opravdu tam byly tak scestné odpovědi různý, naprosto mimo. Jako myslím si, že děti ve školce z našich dob, Soňo, by odpověděly opravdu mnohem lépe. Určitě. Takže pomalu budou mít větší znalosti než tady ty. Tady ta last generation, jak oni se říkají. A poslední to generace, no. V Itálii se jmenou poslední generace, ano. Ultima generazione. A nemají vůbec, a furt teda tam ještě do toho uhlíkový stopy, ale vůbec netuší, co to je fotosyntéza. Fotosyntézu my jsme se učili ve škole, na základní škole, takže si to pamatujeme, co to znamená, a že fotosyntéza je život, že jo? A tam ten uhlík prostě být musí. Je to tak, kysličník uhličitý je součástí a je v podstatě součástí fotosyntézy, a zatím co no, to pomáhá růstu rostlin. Jako bez CO2 by skutečně jsme se dívali, to by asi ta úroda, všechno zelený, bylo úplně v jiných dimenzích. Takže no, můžeme být rádi. Ale ani by ten život nevznikl, protože dřív byly rostliny a pak jsme byli my, že jo? Samozřejmě, ano. Nebýt kyslíku, který vyprodukovaly rostliny, které by už bez CO2 nemohly existovat, ano. Tak bychom tady nebyli. Ale to je právě takový ten koloběh té historie, zřejmě asi ti mladí. Víš co, oni jsou tak nezabednění, oni jsou tak zaslepení tím, co jim říkají, co mají dělat, že vlastně u toho vůbec nepřemýšlej. A navíc mi přijdou, že jsou naprosto sfanatizovaní, jestli je to, já nevím, tím, že něco kouří, jo. Tak mi to přijde, že člověk, který se chová tím způsobem, jako tady ti demonstranti, kteří se přilepí na asfalt a brání průjezdu dopravy, aut a tak dále, tak jsou nebezpeční, že, protože oni tak jako mohou zavinit to, že tam pojede sanitka nebo něco se stane a oni opravdu brání ten, takže můžou způsobit vážné zdravotní problémy někomu. Ale to jim vůbec nedojde, proto já se domnívám, že nějaká ta logika, to myšlení, že by tam mělo být, že by si měli uvědomovat následky těch svých činů. A to oni nedělají. Oni jsou sfanatizovaní. Oni prostě mají ten jediný cíl poslechnout jako cvičené opice, nebo ale rozumíš, oni to dělají na základě nějakého přesvědčení, že konají dobro. Že konají dobro pro tuto planetu. Ale a to je ten problém, že oni nejdou do hloubky. Oni jim stačí, když jim to někdo řekne, ale co zatím je? A to, že teda planeta se otepluje, že na tom mají lidé svůj podíl, tak já do určité míry s tím souhlasím. Protože když se podíváš, kolik je větrných elektráren, 100 000 věží, které jsou na pobřeží Severního moře, na severu Evropy, a brání normálnímu větru tak, jako proudil vždycky, zabraní, oni to zvedají, když se podíváte, ano. Každý, kdo trošku má třeba srovnání s tím, jak vypadaly oblaka před 20, 25 lety nebo dříve, tak ty oblaka nebyly takhle vysoko.
Ano. byly mnohem níž. Velmi lehce z nich pršelo. A to, co teď vidíme tady dva dny zataženo, nevím jak kde, někde třeba zapršelo víc, ale tady my pořád jsme v deficitu. Tady třeba pod stromy je sucho. Takže já jsem velmi ráda, že jsme nachytali vodu na zalivání, ale nikterak jako zalito hodně není. Jo, je to jenom takový na povrchu a ten deficit je v té půdě, když zajedete hrabičkama nebo lžící do země, tak vidíte ten deficit, že tam skutečně ta půda je suchá. Takže žádný zázrak. Tohle to dřív neexistovalo. Prostě pořádně zapršelo, nebyl to problém. Ale to, co tady lidé způsobili, ty statisíce věží větrných, které ničí biotopy tam, kde jsou, a to je vlastně celý soubor živočichů, zvířat, které se tam nacházejí, tak to je všechno nabourané. A pak tady máme další statisíce kilometrů pokrytých černými solárními panely. To má taky vliv. To všechno působí na počasí. Mění to směr větru. Já, když fouká ten vítr od západu z Německa, no tak tady prakticky neprší. Navíc ještě my máme pohoří, že jo? My máme Krušné hory, které taky vlastně brání. To je taková zábrana tomu, aby sem ty mraky prošly na tu naší kotlinu. Tak ono těch aspektů je mnoho a je potřeba si tohle všechno dát dohromady. Podívejte se, Sahara taky byla dřív zelená, ale při vrásnění, kdy vznikly Himaláje, tak to vlastně změnilo proudy, větrné proudy na zeměkouli a v místech, kde dřív pršelo, pršet přestalo. A tohle to dělají lidi, ne aby byli v souladu s přírodou, ale vlastně jdou proti ní a ještě jsou tak pyšní, že dělají, jak ji chtějí zachránit. Ti lidé, kteří to způsobují, kteří to podporují, podívejme se na Evropskou unii, na její nesmyslné zelené šílenství, tak tihle ty lidé vlastně za to můžou. Ale oni z toho mají peníze. A protože je to kšeft, proto to dělají, protože dělají všechno, z čeho mají prachy. Ať se jedná očkování proti covidu, podívejme se na Uršulu von Leinovou, která podepsala smlouvy, začerněné smlouvy, nikdo nikdy nezjistil, vyšetřovalo se to, ale jak se to vyšumělo. Takže někdo může se chovat jako gauner, ale protože je to na těch správných místech a protože z toho další lidé mají, tak mu to prochází. A to je celé vedení Evropské unie. A mohli bychom pokračovat. No, ne? Mohli bychom ještě říct jednu věc, že samozřejmě, že spousta lidí ví, jak to je. Ale když v momentě, kdy se má prostě ta garnitura vyměnit, tak prostě volí neodpovědně. Tak jsme furt v tom samém kruhu. Jasně, tak jako to je další řešení. Ale teď jsme teda u toho Green Deal. Jak je to vnímáno v Itálii? Tak v Itálii je to, musím říct, teda vnímáno čím dál tím, jakoby je vnímána ta pravda, jaká má být. Jo? Ono to bylo docela takový sekundární téma dlouhodobě, pak samozřejmě, když se začaly dělat ty různý nesmyslný zákony, tak samozřejmě to trošku začalo otvírat oči. Já, co si povídám s lidma, tak ty to chápou teda správně, ale je tam ještě spousta opravdu lidí, který prostě se nesnaží nad tím zamyslet a opravdu se podívají na ty veřejnoprávní média, kde jim samozřejmě říkají zprávy jako typu, že tamhle Guterres OSN prohlásil, že jsme ve fázi globálního varu. Jo, například vstoupili jsme do fáze globálního varu, že jo, takže jsou skoro vyděšený, protože prostě po Apple vlastně 100 vědců
vědců, na média, aby mluvili více o změně klimatu, že jo? Protože ty média dneska opravdu jsou hybnou sílou, bohužel, jako jak dobrou, tak špatnou většinou poslední dobou. Nyní teda také Organizace spojených národů začíná šířit další pořádnou dávku alarmismu. Éra globálního oteplování jakoby by měla teda dle nich skončit a my bychom se tady dostali do fáze varu. No. Takže to přímo generální tajemník OSN Antonio Guterres o tom mluvil v New Yorku, popisoval vlastně to intenzivní horko na severní polokouli jako kruté léto. Takže jsou lidi, kteří opravdu si teda nevyhledávají, nedávají si otázky a jsou tam a chudáci prostě nevědí, která by je. Ale najdou si, když to tak řeknu, na internetu všechno, co se týče prostě třeba herců, zpěváků, těch různých filmů, já nevím čo, a místo, aby se teda našly tyhle ty důležité zprávy, protože samozřejmě těch studií je tam mnoho, stačí se trošku tím probrat, já vím, že to není úplně jednoduchý, když si někdo ověřuje něco a že ne, není to věc 5 minut, ale dá se to, znám spousta důchodců, kteří samozřejmě neovládají počítače tak jako mladí lidé, ale dokážou se prostě nějakým způsobem dobrat. Ptají se, já mám spousta lidí v Itálii, právě těch starších, kteří se mě ptají, protože mě že jo, potkali speciálně ty z toho našeho města, mě vidí na těch petičních stánskýcích ligy a tak nějak jako rozebíráme všechny možný témata, takže mám spousta lidí i na Facebooku nebo mailem a dotazují se mě, když samozřejmě tam mě nevidí každý den, že jo. Takže jako je to velice chvályhodné, že opravdu i ta starší část obyvatelstva, když má snahu opravdu o to se dozvědět, jak se věci mají a nemyslí si o sobě, že když něco nevědí a že se zeptají, takže nebudou vypadat blbě. Což mi samozřejmě zase řeklo více mladých lidí, kteří prostě řekli, no jo, ale přece se nemůžu takhle ptát, to vypadá blbě, jako když nic nevím, jo, jako vyloženě takhle, jo. Takže říkám, jako nikdy není prostě ostuda se zeptat, když něco nevím, nebo když mám své pochybnosti, je potřeba komunikovat, probírat to i třeba s lidma, kteří mají trošku jiný názor, vyměnit si vlastně své úhly pohledu a například najít další úhel pohledu, který by mohl být pro obě strany akceptovatelnější, jo? Protože neříkám, že všichni mají vždycky pravdu, je potřeba opravdu hodně v tom vyhledávat ty poznatky a opravdu najít to, co je podloženo, jakoby vyloženě lidmi, který v tom pracují, v tom oboru, jako dají vám vlastně ty důkazy a to těch důkazů je spousta. Takže je to hodně na těch lidech, ty média dneska opravdu některá jsou, bych řekla, opravdu zaplacená na to, aby šířili chaos. Ano. Ano. Naprosto souhlasím. Je to a ty lidi opravdu někteří to nezvládají, takže potom se uchýlí před ČT1 nebo před Rai 1 v Itálii a prostě vezmou jakoby zaručenou zprávu, to, co si tam bez toho, aby se museli někde pátrat a ověřovat, co si tam poslechnou, teď oni to je vlastně státní televize, že nebo se státníma dotacema a tak tam to přece musí vědět a tam to přece řeknou, oni si to za nás ověřej, že jo, a oni nám to řeknou a my si to prostě od nich poslechneme a tak to musí být. Takže bohužel ještě je spousta těchto názorů, ale vidím tam opravdu za posledních několik let, že ta skupinka těch lidí, kteří nejsou líní si to zjistit a kteří opravdu otvírají ty oči ve všech možných sférách,
problémů nebo tématů tak jako se zvyšují. Já opravdu o tom hodně mluvím s lidma a říkám, ne vždy tam je stejný názor, ale prostě řekneme si, odkud ty to máš, odkud já to mám, tak ty se podívej na to, kde jsem se na to podívala já se podívám, co jsi si podíval, kde ses na to podíval ty, že jo, bez toho, abychom se hádali, protože jinak, jako když budeme zatvrzelí a když budeme tvrdohlaví a nebude tam ani jako drobek té diplomacie, tak ty lidi, kteří jsou který si myslí, že mají 100% pravdu, nepřesvědčíte. Takže vyměňme si prostě ty naše, ale chce to teda opravdu z té jejich strany tu chuť opravdu si ten odkaz třeba otevřít a aspoň si to přečíst. Jo? Určitě. Jinak. A jinak jo? Tomu, že ti mladí, že se bojí zeptat, tak lidé zkušení ví, že chytrý se zeptá. Zeptá no. se, aby dobře tomu rozuměl. Hloupý dělá, že rozumí a pak neví nic. A takže chytrý člověk se zeptá tak, aby tomu rozuměl a aby si to pamatoval, aby to věděl, zapíše si to a podobně a má tu informaci uchovanou. A ty, kteří přikyvují a dělají jako, že teda ano, ano, já tomu, tak potom o tom nevědí nic. Tak to je jenom no, takový potom návod pro ty malí, ať se nestydějí, ať se zeptají, vždyť o tom to je. A možná i při té otázce se dozvědí ještě další věci, které by jinak nezjistili. Je nutný dialog, je nutné co nejvíc zjistit si co nejvíce informací, tak jak jsi to říkala, Moniko. Takže souhlas a je to o médiích. Je média, ano. která byla lidem ukradena, média, která jsou sedmou velmocí, se říká, a plně to platí, protože to ovlivňování médií, to už věděl Goebbels samozřejmě. Takže se jenom v tomto způsobu, který je ještě víc sofistikovaný, tak se pokračuje. A lidé, aby mysleli, tak by opravdu museli si vypnout televizi a dívat, poslouchat a hledat si další a jiné informace z jedné i z druhé strany, protože k tomu, aby si vytvořili kritické myšlení, tak je potřeba toho slyšet víc a nejenom tu jednu stranu, protože vždycky ano. jsou tam, to je taková zpravodajská hra. Jo, musím říct, Soni, prosím. Musím říct, Soni, že třeba, promiň, jestli jsem ne, ne, v pohodě, skočila, v pohodě. Jo? Tak co ty lidi, kteří vlastně nějak se neinformovali, kteří vlastně poslouchali vyloženě takový to, že prostě se jako blížíme do pekla zkázy a že prostě je konec světa takovýhle, tak ti, kteří, a musím říct opravdu, není jich málo, kteří teda se otevřeli diskusi, teda začalo to samozřejmě tím, že jsme si začali vyměňovat třeba odkazy na nějaké ty informace, tak to, co je nejvíce zarazilo a co vůbec jakoby nevěděli, jo, protože oni žili v tom strachu, že prostě za chvíli bude celá zem v plamenech, protože jsme totálně jakoby oteplení všichni, tak jakože prostě konec, tak celkem jim vyrazila dech, vlastně to je ověřená informace, že vlastně dnes žijeme při globální teplotě, která je asi o jeden stupeň nižší, než vlastně, která byla na Zemi mezi 9. a 14. stoletím. Jo? Ano, v průměru. Takže v průměru, já jsem řekla, v globální teplotě, jo. Takže tam se jim otevřela, tam začali být zvědaví, jo. Tohle to pro ně začalo být teda zajímavé, byla tam zvědavost, jo, protože a začali si teda nějakým způsobem otevírat nějaký další odkazy, které já jsem jim třeba na některé ty odborníky poslala,
A tam se trošku jakoby uklidnili, že teda jako zítra opravdu nehrozí úplně jakoby konec světa a tak dále, ale spousta lidí žilo vyloženě ve stresu, jsem zjistila, jo. Vyloženě po tom covidu, přežili jsme covid, teď umřeme upečený, jo, prostě během pár let, že jo. A já říkám, a to řekl kdo, jako Greta, teď ta řekla, že byl konec světa už před několika rokama, nic se nestalo, jo. Takže říkám, vyděšení lidi, je to zase to vidím prostě, že se vyvíjí tlak na psychiku lidí, a aby byli co nejvíc vyděšený. Řeknu další věc. Mám kamarádku ve Finsku, mluvili jsme spolu, ona mi dává informace z deníků, že jo, z tisku a tak dále, takže tam teď se rozpoustala například taková jakoby velká masírka, co se týče zase úhynu ptactva, takže nějaká ptačí chřipka, a udělali aplikace, aby prostě, když uvidíte mrtvýho ptáka, aby se to tam hned dalo, aby se dalo vědět, že aby se monitorovalo, jo, a vypadá to jak nějaká prostě zase příprava na nějakou další pandemii, jo, jako jak je to tam nějakým způsobem daný, jo, a tak to máme furt, kdekoliv, cokoliv, v Itálii taky někteří si furt nedávají prostě pohov a furt tamhle mluví o podzimu, jak tam zase přijdou ty další virusy, jo, a jak je potřeba si dobře rozmyslet, že bude další magický sérum prostě, který teda v tom bude mít i chřipku a tohle, že budeme prostě úplně, no jasně, jo, takže jako furt tady vidíte, že jsou přes ty média z úst prodejných figurek, který se nějakým způsobem dostali na vyšší místa, šířeny vlastně alarmující zprávy, a vlastně se furt jakoby působí na tu lidskou psychiku, furt se tady šíří ten strach, jo? Mm-hmm. Ano. No samozřejmě, Moniko, protože lidé, když se bojí, tak je lze lépe ovládnout, protože jim můžeš lecos nakukat a oni v tom budou vidět jakousi spásu. Ano. Ale to znejišťování lidí, to je opravdu teď fenomén. Já ano. To vidím, že ten strach, který lidé mají z příštích hodin, z příštích dnů, z toho, jak zaplatí nájem nebo elektriku, nebo prostě přivádí to spoustu lidí samozřejmě do velmi svízelných situací, ale tím, že tady není žádná vize, pozitivní vize, jaksi lepší zítřku, když to tak řeknu, tak je to deprimující pro ty lidi. Jsme jenom lidi, jsme prostě jenom děti přírody, a vyvez z rovnováhy člověka může lecos, zvláště když nemá nějakou tu jistotu, takovou tu životní jistotu. Jenom chtěl dodat, vlastně se tady prezentuje v obecné rovině vlastně uchyláci, furt nějaký vlastně vztahy se řeší, jako jak má 10 rad, jak prostě úspěšný vztah, jo, napsala paní Ciroková, zase znám zpráv, pomalu by se chtělo říct. K tomu jsou tady nějaké ty zprávy těch feministek, jak dětičky blbnou z klasických pohádek a jak oni jsou z toho zoufalé na nervy, jo, a dál je tady takový ten strach z toho, že vlastně jsme si žili nad poměry všichni. Podívejte se, co si kupovali Američani a co si kupují Evropani. Je to poměrně, to byl docela velký rozdíl, takže já nevím, jako mě nepřijde. Kdo si žil nad poměry. My to víme, že jo, kdo si žil. Takže prostě další věc. Projedl budoucnost. Další věc, co jsem tady zmiňoval, že jo, ty různý ty uchyláci, a ten mě znásilnil, ta mě znásilnila, a pak je tady prezentace různých nemocí, co nejvíc perverzně a všeho možného, aby to prostě bylo každý den. Takže prostě, já bych to řekl lidově řečeno, prasárny, prostě největšího rázu, a kus normálnosti, ne, jo. Bohužel, náš velký seznam je v tomhle tam velký premiant, no. A hlavně to dvojí metr, který se neustále používá, takže všechno se měří dvojím metrem. A
To znamená, že jsme v zemi, kde není spravedlnost. A to už je velice důležitá a velice negativní zpráva pro všechny, protože se nemohou domoci spravedlivého procesu, nemohou se domoci pravdy, protože se tady měří dvojím metrem. Jo? Někomu. No, to projde, přesně. Někomu ne. Někdo může svolávat válku tady na lidi a projde mu to, protože se kamarádí s těmi správnými lidmi, s premiérem Fialou, s prezidentem Petrem Pavlem a ta další. Ale pozor, my jsme u toho prezidenta. Tak tam je potřeba, aby měl pan prezident klid, protože na seznamu vyšlo demonstrace pod okny prezidenta, zamítno to, řekl soud. Nádvoří Pražského hradu nejsou veřejným prostranstvím. Rozhodl o tom Městský soud v Praze v reakci na správní žalobu podanou organizací Queruant.org. Soud má za prokázané, že sporný prostor nesplňuje zákonem stanovené znaky veřejného prostoru, konstatovala soudkyně, pozor, a k tomu napsala nějaký Čížek Míra. Nádvoří Pražského hradu nejsou veřejným prostranstvím, cituji, zajímalo by mě, zda veřejným prostranstvím bylo za situace, když došlo ke shromáždění občanů na nádvoří při inauguraci prezidenta a ti dva umělci Dejdar a Holubová mávají důležitě a servilně z okna hradu. Tak v tu chvíli to bylo veřejné prostranství a to nebyl problém. No. To je zajímavý. No, to je právě ten dvojí metr, o kterém... Takže je potřeba, aby pan prezident měl klid a mohl jezdit na koloběžce, že jo? Nejlépe, anebo na motorce, protože on je vlastně teďka z toho unavený a jeho to moc nebaví, že jo? To prezidentování. Představ si, že by tam někdo mával červenými kartami. No to by bylo... To by bylo drzost, no to nedovolíme, Kliš. No, anebo mu někdo, nebo zamával červenými trenýrkami. No. To by bylo... Nebo červenou helmou, když jezdí na tý motorce. Takže tak, jenom jsme to hodili. To je svoboda slova. Přesně. No a to je všechno, vlastně my jsme v područí, že tady se nesmí dávat najevo nesouhlas s tím, co dělá vláda, protože vláda se chová protinárodně, vláda je mopslíčkem Spojených států amerických, americké ambasády, kam docházejí, tam se to řídí, takže nesmí se dávat najevo nelibost, my jsme v roli nějakých ovcí, nějakého plepsu, kterému ten je dobrý jenom na to, aby se vysával, aby si zvyšoval životní úroveň, no nedej bože, vždyť to je jenom hloupej, blbej plep. Takže takhle se oni dívají na lidi a komu se to nelíbí, no tak tady máme soudy a ty fungují dle představ zase dalších páně žádné nezávislé soudy. Ne. Ale tam já to vidím i z těch soudců, že jsou straní, že nejsou nestraní a že jsou i plní nenávisti, když oni čtou ty rozsudky a tak, protože mají špatné svědomí, tak o to víc oni prostě do toho dávají takovou kadenci. A přesně tak, jako oni chtějí přesvědčit, že oni mají pravdu, nemají pravdu. Že tu pravdu prostě oni mají jenom ten nástroj, kterým to můžou udělat, ale některak pravdu. A o tom to je. Takže tolik teda k tomu dvojímu metru. Ještě k tomu prezidentovi je zajímavé, že oni si teďka nechali rekonstruovat zařízení ty Laubeho vily ze 100 000 korun, aby to tam teda měli hezký, ale je to zajímavé, že oni šetřit nemusí, že jo? To je zajímavé, že všichni by si měli tak jako utahovat, žili jste si nad poměry, ale musíme tady dělat ty nákladné opravy, aby se v tom pan prezident a paní prezidentová cítili dobře, že jo? A hlavně, když jsme tady u těch médií, abychom teda od nich úplně neodběhli, o tom, že nás neinformují, o čem by měli, o tom, že nás informují o tom, kdo, jakou má velikost podprsenky a kalhotek a já nevím co. To, když se podíváme na bulvár Seznam, tak jako stoprocentně budete mít přehled o spodním prádle, leckteré herečky, modelky a tak dále. To se dozvíte. Ale to, co se děje ve světě,
A to, co se hlavně nehodí, že se děje ve světě, tak to vám mainstream neřekne. Neřekne vám o tom, že v současné době probíhá Petrohradské fórum, summit s africkými státy, Afrika, Rusko. Je to velice důležitá akce. Já jsem tady již, je to zhruba 2 roky, mluvila o tom, že Afrika, že tam dochází k obrození a že Afrika neřekla své poslední slovo. A jak je vidět na tomto summitu Afrika, Rusko, opravdu se dějí převratné věci. Jedna z nejdůležitějších vůbec informací je, že se nezúčastnili tohoto fóra státy, bylo to 5 států, a já vám řeknu, které státy to a proč. Byla to Botswana, byla to Lesotho, Kenya, pak to byla Sierra Leone, Liberie, a ty jsou vedle sebe, takže vypadá, jak jedna kvina tam byla. A potom tam nebyl Niger, země, která zásobuje Francii produkty pro jaderné elektrárny, kde se těží uran, a v podstatě 30% zásobuje Francii. Jinak dodává balíček, 70% balíček pro Francii. Francie je závislá na Nigeru a tam došlo k puči, k povstání vojenskému. Prezident byl vzat do vazby a byl jmenován vedoucí, teda ten generál, který tento puč provedl. A jinak já se ještě vrátím k těm zemím. Kdo tam teda byl? Jo. Velmi důležité je to, že tam bylo zastoupení mnoha států, právě přímo představiteli, prezidenty těch zemí. Jeden z nejdůležitějších, Egypt, Libie, Maroko, Mali, to určitě znáte, protože tam byly i naše jednotky. A pak jsou to ještě další a další státy, Centrální Africká republika, Tanzánie, Etiopie, Zimbabwe, Mozambik a další. A to jsem mluvila teda o zemích, které vyslali vlastně své nejvyšší představitele na prezidenty. Těch pár států, které se nezúčastnili, jak jsem říkala, Niger nemohl, protože tam probíhalo to povstání. Jenom ještě podotknu, to se tady taky nedozvíte, že poté, co svrhli prezidenta, tak se tam objevily požadavky na Wagnerovu armádu s tím, že chtějí zajistit bezpečnost Nigeru a to, aby jejich bohatství zůstalo Nigerii, aby teda Nigeru, aby Niger mohl s tím sám obchodovat. Kdysi v 60. letech bylo v Africe také mnoho vlád, které byly pro socialistické, ale geopolitická situace byla poněkud jiná. A pro Spojené státy a Západ jako takový nebyl problém uplatit ty vládní představitele, že tam potom došlo k povstáním a že tam vlastně probíhaly války, 10leté války, tam děti neznali ani, co je mír, že dětští vojáci, to byl takový fenomén, tady se o tom teda také mluvilo, takže tak vypadala Afrika, taková bolavá a hlavně neschopná se bránit korporacím a Západu v dalším vykořisťování, protože to vykořisťování je to, co se děje v Africe. Je to kolonialismus současné doby. Takže je to taková obžaloba západních korporací a Západu, to, co dopustili v Africe, aby tam byli dětští pracující nebo děti, které otročili, dětští otroci v dolech a podobně, nebo na plantážích s kakovými boby,
tam se kradly děti a přivážely se, protože ty děti těm, jako, to bylo takové, že lépe se k tomu zmanipulovali. Oni je tam vlastně přivezli a oni neměli na výběr, v podstatě tam dělali za stravu. Takže to bylo velice levné, tady to je obžaloba firmy Nestlé, která se podílela právě na tomto otročení. Takže Afrika se probouzí. A já doufám, že tentokrát ten Západ nebude mít takovou sílu, aby podplatil všechny ty představitele, kteří přijeli do Petrohradu a kteří se tam domlouvají na způsobu, jak teda pokračovat dál. Už nebudou platit v dolarech, budou platit ve svých měnách. Bude to pro ně daleko příznivější. A Francie, Macron, ten je na omdlení, protože francouzská banka emituje středoafrický frank. Jak jsem říkala, platí s ním 120 milionů lidí. O to všechno by přišla Francie. Francie vlastně cizopasí na Africe. Tak tohle, to se v našem mainstreamu nedozvíte. A Moniko, teď jsem ti skoro vzala úplně slovo. Já se omlouvám. Takže... V žádném případě, ty jsi mluvila přesně to, co bych řekla já. Já s tím se naprosto souzním. My jsme se o tom bavili předtím, než začal pořád, takže víš, že s tímto naprosto souhlasím, máme naprosto stejný názor, takže jsi mluvila za obě dvě. No, víš, já myslím, že státy, které berou obchod jako partnerskou smlouvu, nemůžou na Africe, která bude sebejistá a která bude vstřícná obchodu, tak na tom nemůže nikdo prodělat. Ale jedná se o to partnerství, nikoliv o vykořisťování a diktování a nebo dokonce i vydírání. Tak by obchod neměl vypadat. A tomu já fandím. Tak samozřejmě to bylo velice důležité, toto všechno, které tam probíhalo, nehledě na to, co si budeme povídat. My jsme se bavili taky o Africe, já zase mám informace přímo od odborníků právě z tamních zemí, kteří působí tady v Evropě, kdy teda na jednom velice zajímavém kongresu, kde jsem osobně byla, bylo vysvětlováno, že vlastně Afrika má 20% úrodné půdy z celého světa a 25% vlastně lidí, kteří jsou schopni tu půdu obrábět. No a my jsme se bavili o tom, když začal tenhle ten konflikt, že jo, že teda průšvih je teda, že některé ty dodávky z toho Ruska byly důležitý a například se to hodně jednalo se o hnojiva, co se týče vlastně obrábění, že jo, půda a tak dále. No a co vám já informaci, tak právě tam se domluvili na tomto summitu ruští výrobci minerálních hnojiv, že jsou právě připraveni zdvojnásobit své dodávky do afrických zemí. Takže stále zde vidíme, že opravdu ta Afrika, jak si správně už řekla, se dostává jakoby do popředí a my máme dneska problémy vlastně, že jo, tady v Evropě, protože my jsme se odřízli od špatných, jako zlých hnojiv. Hnojiv od zlého plynu, od zlého všeho, že jo? Protože my čekáme na nějaký hodnej, od někud jinud, nicméně Afrika zřejmě teda prokvete. Mm-hmm. Moniko, my jsme se dostali už do poloviny pořadu, dáme si teď přestávku, Martin tam má nějaké písničky připravené a za 4 hodinky budeme pokračovat právě na toto téma. Ano. Takže za 4 hodinky se uslyšíme, vážení posluchači, uslyšíte promírovou písničku, protiválečnou, protože my tady jsme chci mírové a jiná alternativa pro nás neexistuje. Z
dneska jdu do sámošky, pro rohlík a ponožky. Koukám na to, to se ví, jen a jenom na slevy. To mi v hlavě vážně straší, je tu všechno denně dražší. Mouka, mrkev, petržel, jen abych to vydržel. Tahle inflace, to není legrace, musím denně tahat prachy ze své matrace. Putin, Stanjura, to je má můra, máslo denně zase dražší, aspoň obůra. Elektrika k tomu plyn, ta cena je trestnej čin, ještěže můj pes má sádlo, sežeru mu v noci žrádlo. Fiala plyn k tomu ropu zastrpoval až u stropu, to i hned každý pochopí, kdo si letos zatopí. Tahle inflace, to není legrace, musím denně tahat prachy ze své matrace. Všechno na ruby, kvůli díře v potrubí, někdo by to asi neměl dostat do huby. Oprava, měl bych denně aspoň něco dostat do huby. Nedivte se, že český luhy mají pořád větší dluhy, i Kalousek rázem zbled viděl státní rozpočet. Však nemusíte být tak zděšení, naše vláda má vždy řešení. Chcete ušetřit za kuřeč housku? Tak musíte nakupovat v Polsku. Tahle inflace, to není legrace, musím denně tahat prachy ze své matrace. Zasloužil by docela, kdo nám dluhy nadělal, co já ale můžu říkat, když sám jsem to podělal. Oprava dluhově pokazuje. Máme cenzorový prase, ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Víra je ve státní kase, přesto věrně daný trase, budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se, a tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hey! Tady zase mlčení, skřípění zubů, a kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídní tváře, demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český, ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej! Držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat sletný fráze, když tak nízký pudy stačí, na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej! Tady zpátky v druhé polovině pořadu večer. To byla taková ironická písnička, asi myslím, že inteligent pochopí. Takže
Nám tu hej není, ale je to taková ironie, ale myslím si, že v té skladbě od pana Peterky to bylo víceméně popsána ta realita. Tak já jsem jenom chtěla říct, že ještě večer stále není, takže jsou to hovory sice pod lampou, bez lampy a také s Monikou Piloni. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším, jsem zde připravená. Výborně. Tak můžeš spustit tam, kde jsi přestala a udělali jsme přestávku, trošinku, jsem se malinko napila a myslím, že můžeme v pohodičce pokračovat dál. Tak ano. Jak to vypadá? Bavili jsme se o vlastně rusko-africkém summitu, ano. Je to druhý summit, že jo? Rusko-africké ekonomické a humanitární fórum. Ano. A tam vlastně zaznělo, jak jsem již řekla předtím, že ruští výrobci právě minerálních hnojiv jsou připraveni zdvojnásobit své dodávky do afrických zemí. Takže na rozdíl od nás, kdy my jsme si vlastně veškeré dodávky důležitých surovin a látek utli, protože se nám nezdali moc hodné, tak Afrika zřejmě pokvete. Na rozdíl od Evropy. Ano, přesně tak. Takže to je jedna z věcí, která je velice důležitá a je to konkrétní záležitost. Jo? Už to není teda věc, že jim tam prostě jakoby humanitární pomoc někdo hodí prostě z vrtulníku na zem pytel rejže, a hotovo, ale tady jde o to, aby ta Afrika produkovala, aby tvořila pracovní místa a aby se nějakým způsobem samozřejmě začali lidi starat o to, aby měli úrodu, aby si vlastně vytvořili tu možnost se živit, aby obráběli a tak dále. A to je to nejdůležitější, co vlastně je, aby prostě se uměle některé státy nebo kontinenty neudržovaly vlastně v takové té jakoby chudobě. Ano, jo? Ano. Přesně tak, Moniko. Tady mám konkrétní projev ugandského prezidenta Yoweri Museveniho, který řekl, že například Německo, které kávu nepěstuje, na ní vydělává ročně 6,8 miliardy dolarů, což je 8x více než Uganda, kde se pěstuje. Tak to je jenom takový příměr. Jde o to partnerství, tak aby prostě ten jeden stát nekořistil, ale aby i toho druhého, aby ho měl za partnera a ty pány a pán. A to je to, co Západ neumí. Tady je právě důležitý to, aby ta Afrika, když má to své bohatství, dokázala právě vyvést hotový výrobek a nenechávala si vlastně jakoby vykořisťovat od různých velkých korporací a jako víme to, co je potřeba udělat samozřejmě, ale z výšších jaksi sfér je samozřejmě na prvním místě, že jo, peníze a moc, takže tam samozřejmě tam není jakoby chuť nějakým způsobem pomáhat takovýmhle konkrétním, ale spíše teda nějakým způsobem udělat tamhle záplatu, tamhle jsme přivezli, odvezli, jo, a tím hlavně, to hlavně, abychom vydělali. No, ano. Tak. No a pak tam máme právě, že jo, to vykořisťování těch dětí, že jo, a tak dále, tak jako v Číně a v jiných státech, o tom si taky mluvila v případě Nestlé například, ano, že jo. Ano. Přesně tak. Všechno se vším souvisí. No, takže tady jako opravdu tohleto je velice důležitá zpráva v konkrétní spolupráci, kdy teda se mluví o evoluci, důležité evoluci a podpoře vlastně i tvorby pracovních míst tím pádem, že jo,
tady mají třeba napsaný, i pokud jde o výkon na plány ruských výrobců hnojiv v Africe, tak tam je napsaný třeba, že Rusko vlastní asi 10% afrického trhu s minerálními hnojivy. Za posledních 5 let Rusko dodalo více než teda zdvojnásobilo ty dodávky minerálních hnojiv. A v roce 2022 dosáhlo 1,6 milionu tun. A ty hnojiva se používají ve 25 zemích celého kontinentu. Takže mezi hlavní produkty patří NPK, fosforečňan, amoní, dusičňan, amoní a močovina. Před nimi dodavateli ruských hnojiv na africký kontinent jsou Fosargo 33% a Eurochem 25%, jo. Takže opravdu to jsou důležitá čísla a samozřejmě ta další nová jakoby spolupráce, kdy to samozřejmě se bude zvyšovat, no tak jako si budeme povídat. A také se jedná o obilí, že jo. Já ano. Jenom, že ti skáču do řeči, ano. Taková ta trasa černomořská, kudy se vyváželo obilí, jak tedy ruské, tak i ukrajinské, tak ta dohoda byla zrušena ze strany Ruska, protože byla zneužívána. A právě jednou z podmínek bylo to, že bude moci vyvážet i, že bude moci Rusko vyvážet hnojiva, a to tomu Západ bránil. No, takže tam byly ještě i další věci, byly nalezeny stopy výbušnin v lodích, které měly převážet obilí a tak dále. Tak bylo tam spousta věcí ze strany Ruska, nedocházelo k tomu neplnění té smlouvy, ale bohužel u těch ostatních partnerů tam už problémy byly. A proto to vlastně vzalo Rusko teda do svých rukou. A mimochodem přislíbilo, že země, kde je hlad, tak že obdrží dokonce zdarma tu pšenici. A tady mám takový jenom připomenutí, co teda všechno tady konkrétně je to u některých států, které vyjmenuju, že v následujících 3 až 4 měsících bude Rusko připraveno poskytnout Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somálsku, Středoafrické republice a Eritreji bezplatně 25 000 až 50 000 tun obilí. Tak to řekl prezident Putin na plenárním zasedání Hospodářského a humanitárního fóra, tak jak si zmiňovala Afrika, Petrohrad. Ano, ano. A i u těch hnojiv kladou na důraz na informaci, že právě jejich domácí hnojiva neobsahují škodlivé koncentrace kadmia a dalších toxických látek a zajišťují zdraví afrických půd a zemědělských produktů. Vyvinuli dokonce hnojivo přímo jakoby jako sortiment právě pro africké země, kde se jako lépe rozpouští i právě v těch suchých půdách, jo, takže samozřejmě to bude velice, velice důležitý artikl, který má svoji funkčnost přímo jako pro tyto půdy, jo. Tak myslím si, že jak to sledujeme, tak ta Afrika opravdu již několik let, posledních let, protože to sledujeme více, že jo, poslední léta, tak opravdu se váže se svým trhem a nejenom s těma tu surovinama na Rusko, takže Oni mají taky problém s odbytem. Ano, oni také mají zkušenosti vlastně se Západem, když se podíváš na Libii, to byla kvetoucí země a právě protože chtěla být
samostatná, že chtěla vlastně založit africkou měnu, která bude podložená zlatem a tak dále. Proto musel Kadáfi zemřít a to, co následovalo, myslím, že to byl černá můra pro všechny Libijce proti tomu, co zažívali, jakou pohodu zažívali, ale a o to, že takhle si sedli na to dno a to, co zažili, vlastně zároveň odstartuje takovou tu myšlenku a energii pro to, aby se ta situace, která tam vznikla, aby se zlepšila. A pakliže budou mít partnery, kteří jim budou nápomocní, tak určitě dojde k tomu, že se vymaní z toho věčného boje, z té války, že tam jsou vlastně ty různé rudové klany, které se také nemohou dohodnout, takže je to tam velice složité, ale při dobré vůli, nevím, jak to teďka vypadá s Haftárem, jestli tam ještě pořád jako v tom nějak figuruje, ale doufejme, tam jsou takové síla, taková energie, která snad zlepší tu situaci, která v Libii je. Bohužel, že Libie víme, že je velmi bohatá na ropu. A to, jak je vidět, je sice velké bohatství, ale zároveň je to i vlastně pro ten stát, který vlastní takovéto bohatství, tak je to zároveň z bezpečnostního hlediska toho státu velmi nebezpečné. Ano, je to lákadlo, že jo, vlastně. Pro predátory. Ano. Já si pamatuju ještě těsně před propuknutím tohoto, co jsi zmiňovala, tedy toho honu na Kadáfiho, kdy on několikrát těsně v letech předtím prohlašoval, protože samozřejmě tam už to trošku bublalo, že jo, nějaký různý politici z Evropy se nechávali a ze světa se nechávali slyšet s nějakýma různýma negativníma záležitostmi. A on vždycky na to odpovídal, jako že vy si nedokážete vůbec představit, co to je udržet právě zemi, která je tvořená z těchto těch různých vlastně klanů, jo, rodin. A dokovať tady budu já, tak vám slibuju, že já je udržím. Jo. Samozřejmě například z Itálie, že jo, ten měl dobrý vztahy s Berlusconim, tak tam vlastně se stavěli, že jo, Italové tam chodili, stavěli tam silnice a co jsem se bavila s lidma, kteří žijí v severní Africe z jiných států, z Alžíru, z Tuniska, z Maroka, tak ty vždycky tenkrát v té Libii těm Libijcům záviděli, protože to byla jako na rozdíl od nich velmi bohatá země, že kde i ty lidi měli jako obrovský auta, že jo, oni tam měli mnohem větší výplaty než v ostatních severoafrických státech a spousta právě těch severoafričanů se snažila tam právě jezdit za prací, jo. Takže tenkrát ono se jim tam opravdu dařilo dobře, dařilo se tam dobře i lidem, kteří tam chodili pracovat na ty rafinerie i z Evropy a z jiných vůbec států z celého světa, takže opravdu tam se zničila kompletně jedna realita, která fungovala v tak komplikované struktuře takové zemi, jako je Libie, kde prostě ten Kadáfi to opravdu dokázal držet. Takže co se a ještě bych stalo, tady vzpomněla na úžasné zavlažovací kanály, které teda budovaly i české firmy, nebo československé firmy. Jo. Naši se prostě na tom podíleli tak, je to byl další zázrak, další sedmý zázrak světa, kdy se využívaly vlastně artéské studny, protože pod Saharou víme, že je obrovské jezero. Ano. Pitné vody, takže se to využívalo, byly tam skleníky. Libie produkovala spoustu zeleniny, ovoce a
jako je to úplně sen snový, když si představíte, že na Sahaře se vybudovaly takovéhle obrovské oázy, velice úrodné, které zásobovaly Libii, a nejenom to, oni dokonce i vyváželi vlastně tady ty produkty. Takže Libie byla takový, bych řekla, taková země budoucnosti. Ráj, nebo vlastně no, jejich ano, ráj na zemi. Africe, ano. Ano, jako opravdu ty Afričané, nebo já jsem mluvila teda se Severoafričanama, opravdu ti jako byli, ten, kdo měl v rodině někoho, kdo pracoval tam, tak ty se měli dobře, protože tam opravdu byly mnohem vyšší výplaty a samozřejmě vyprávěli jako ty vymoženosti, které tam jsou, silnice, které byly prostě širokánský, obrovský auta, ty domy, všechno, potom, co najednou se to vybombardovalo, co se prostě úplně zničilo, něco se nechalo ladem, že jo, protože chaos a tak dále, potom, no tak samozřejmě tam ten úpadek šílený, vidíme, k čemu to samozřejmě vede, protože dát dohromady jako a všechny ty klany, no tak je to opravdu něco neskutečného, takže jako není to jednoduchý, nebude to jednoduchý i nadále, co si budeme povídat, prostě některé ty země potřebují mít vůdce, který je odtamtuť a je schopný a dokáže je zvládnout. Mimochodem, Kadáfí je čestným občanem Prahy, občanství mu teda bylo pražské, nebo jak se tomu říká, čestný občan Prahy. Aha. Tak bylo mu to uděleno při příležitosti jeho návštěvy, kde s ním přicestovali právě ještě někteří právě členové těch rodin, těch klanů, tak vzal si to sem sebou, aby měli jistotu, že za tu dobu, co tady bude, náhodou neudělá někdo v Libii puč. Takže on si takovýmto způsobem vlastně taky udržoval si tam pořádek. No, ano, to je taky zajímavý, nevím, a ty Amazonky. No, nebude to občanství té Prahy, jestli mu nebude také zrušeno, když teď, že on upadl v nemilost. Že... No to máš pravdu, já jsem na to úplně zapomněla, na tuhle tu informaci. Jo, já jako ho furt vidím teda do toho Říma, jak přijel s těma Amazonkama, tenkrát za Berlusconiho, ano. A jak prostě si tam v těch zahradách, že jo, udělali ty svoje prostě stany a veškerý ty prostě jako na pohled, jako když to snímala televize, tohle to bylo hrozně zajímavé, bylo to úplně jiný samozřejmě. Tak jak jsi řekla, měl sebou zástupce těch dalších rodin, že jo? Ano, přesně takhle. No tak k těm stanům, ono to vypadalo zřejmě jak z nějakého filmu Angelika o král nebo něco podobného. Ano. Ale jiný kraj, jiný mrav, takže ať si dělá Afrika to, co uzná za vhodné, a ať si tam tu svoji kulturu, kterou oni tam mají, tak ať si tam nechají. A my jim nebudeme v nic vnucovat, neměli bychom teda, a zrovna tak nikdo, kdo přijde z Afriky, by neměl vnucovat svoji kulturu tady Evropanům a Evropě. Tak by to asi mělo být. Bohužel je ten svět podivný. Ale tak, jak z toho vyplývá a to, co všechno, co zřejmě čeká za Evropu a Západ díky tady tomu obrodnému procesu, tak je to vlastně jako když si tou svojí politikou, tím novodobým, tak tím kapitalismem a kolonialismem, tak vlastně si Evropa podřezala nebo podřezává větev, kterou spojovala vlastně tu Evropu, která spojovala Evropu s Afrikou. Jo, takže ta větev, na které sedí Evropa, tak ta, co nevidět, se zlomí. Mm-hmm.
My zatím bojujeme s následky a důsledky toho, jak jsme se bavili, jako té situace z Líbie. Ano. A vlastně z toho, jak se z toho nějakým způsobem potom vyvinuly různý nepokoje a migrace. Mm-hmm. Tím pádem. Já tady mám zase tu tabulku z ministerstva. Moniko, než se dopustíš do čísel, chtěla jsem se zeptat, Melony byla spolu s Lejnovou v Tunisku. Bavili jsme se o tom, že budou chtít vyjednat pro Tunisko od Mezinárodního měnového fondu půjčku, aby mohli vyklouct klínem klín, a zároveň jako zástěrku tam měli to, že by se mohli dohodnout o omezení migrace z Tuniska. Jak to vypadá? Nevíš? Tady... No tak oni se dohodli v tom Tunisku, podepsali tam memorandum, kdy teda jako to postavili jako na to, jako že teda ta půjčka jako že z té Evropské unie teda jako bude, a že vlastně oni pomůžou s těma, s tou migrací, a takže jako to se podepsalo, toto memorandum. Samozřejmě to jsou peníze, které se dají tomu Tunisku, a jako co jsem poslouchala pár takových známých lidiček, ekonomů, tak ty se tomu celkem smály, že jo, protože on se nám to nějakým způsobem muselo vysvětlit, že jo, aby se nám to zdálo jako pro nás výhodné. Jasně, to, že se tam pošlou ty peníze, takže jako se řeklo, že Tunisko nám bude pomáhat s migrantama, nicméně to jsou hlavně peníze, které Tunisko potřebuje na to, aby bankám splácelo úroky. Přesně. Za již poskytnuté peníze, takže je to vlastně pomoc bankám. Ano, ano. Je to tak, jsou to peníze na dlužné částky, na úroky, které musí Tunisko platit. To je vlastně takový ten kolotoč a začarovaný kruh, kdy ty peníze se obratem vrátějí, ale Tunisko bude ještě více zadlužené. Mimochodem Tunisko je teda v tom Petrohradě taky. Takže jak jsem ji zmínila, je tady takový trend platit v národních měnách a nebo i třeba v jiných měnách, jiných než je dolar, než by si přáli páničci z Washingtonu. Takže uvidíme také, jak se to vlastně všechno tam vyvrbí, ale já prostě nemusím konstatovat, že ta Afrika dospěla konečně do takové fáze, že ona se dokáže domluvit i mezi sebou. A to je důležité. Oni se dokážou domluvit tak, že je to ve prospěch těch jednotlivých národních států. A to je to, co Evropa už dávno neumí. Tady snad jediný Orbán razí takovouhle politiku. Ale jinak evropské státy jsou jenom podřízené ovce. Vero, to je pravda. No, vidíš, jsem to řekla italsky, je Vero. Je to tak samo. Jo. No, je to tak, no. Tak já bych možná přešla k něčemu radostnějšímu, protože je léto a nechceme být negativní, ale to všechno, co jsem říkala, to negativní není, to je pozitivní, to je docela pro svět, myslím, dobrá zpráva. To je, a určitě. Teď Itálie je vlastně tam vrcholí sezóna turistická, a tak já jsem viděla záběry z Capri, je to Babylon, to je strašně moc lidí, kteří tam přijíždějí z celého světa. Je to něco teda fantastického. Ta příroda, moře, to je taková krása, že Itálie je úžasné centrum turistického ruchu. A má tu výhodu, že má spoustu pláží na jedné i na druhé straně, jo, jak z Jaderské moře, tak i vlastně i od západu. Takže je tam mnohé využití. A já když vidím snímky, které se objeví třeba na Instagramu, tak občas se mi doslova zatají dech, jaká krása vlastně tam je, a že
není to až tak známé, že jsou tam místa, která nejsou tak, bych řekla, prezentovaná a přitom jsou čerokrásná. Tak jenom tolik, že opravdu Itálie je nádherná. Je nádherná. Teď mi tady zrovna do toho volali z Itálie, zrovna z toho, z té oblasti, ne teda z Capri, ale z Ischia, což je další ostrov poblíž. A jako je to tak, no, proto jsem se tenkrát, kdysi dávno za mých mladých let, ještě v Jurském parku za období, jsem se vydala do Itálie a do Itálie jsem se zamilovala vlastně do toho, že v té Itálie je moře, jezera, je tam teplo, ale když člověk chce, tak jsou tam i hory, že jo. Je to takový, ta gastronomie, že jo, barvy, chutě, památky. Prostě památky, ty jsem právě objížděla úplně nadšená, všechno, o čem jsem četla, tak prostě najednou, že jsem to viděla, tak to bylo něco úžasného pro mě, takže pro mě ta Itálie v tomhletom je opravdu země tisíce divů a tváří, no a jako ano, dovolená v Itálii umí být vždycky zajímavá, ať jedete, kam jedete, jestli je to sever nebo jih. Já jsem se chtěla zeptat právě, protože už jsi se dotkla migrace, jestli ta migrace nějakým způsobem tam brání, nebo jestli se to tam projevuje, to, že vlastně je tam tolik příchozích imigrantů právě v tom turistickém ruchu, jestli je to znát, nebo jestli se to někde projevuje? No tak někde se to projevuje, takhle rezorty samozřejmě a já nevím, pláže a takový ty vyloženě místa, kde opravdu teda bují vyloženě ten turismus a třeba tam jsou i privátní jakoby ty pláže, tak tam samozřejmě je to více hlídané, že jo, tam jako jsou hlídky a tak dále. Hlídky jsou samozřejmě i v centrech měst, takže se snaží oddalovat eventuálně některé osoby, ale samozřejmě se to nedaří úplně, že jo, nejde to, absolutně to nejde. Je tam takže i armáda třeba zapojena do toho? V centrech měst, kde jsou památky, je i armáda z projektu, který se jmenuje Strade Sicure, to znamená bezpečné ulice, a tam teda vídáme i u nádraží, třeba já to vidím i u nádraží v Padově, kde je teda armáda, jsou tam vždycky minimálně dva členové armády se samopalama a s obrněným jeepem. Ano. Tak jako u těch různých památek, třeba v Římě, já nevím, bývali u té fontány di Trevi, pak na španělském náměstí Piazza di Spagna a tak dále. Různě byly samozřejmě u nádraží v Miláně, no tak tam nejsou jenom tam není jenom armáda, tam mají permanentní stání, že jo, i karabiníci a dokonce i jako policie jako taková městská, tam se to střídá, protože tam je to opravdu jako šílený teda, tam si opravdu kolikrát připadáte, že jste někde na dovolený v nějaké té africké zemi. Mm-hmm. No a bohužel samozřejmě ty lidi, kteří vídáme bivakovat a různým způsobem se potloukat, tak to nejsou samozřejmě lidé, kteří by jakoby chtěli nějakým způsobem přispívat do státní ekonomiky, že jo? Lidi, kteří pracují, kteří sice jsou migranti, že jo, ale pracují, dostali se tam jiným Jasně. způsobem, než teda na lodi, no tak ty většinou, že jo, jsou
zaměstnaní a ty tam takto nevidíme. Takže jenom, aby bylo jasno, že... Jo, jasně, že, ano, tak že aby... prostě tak, že tak to je, jo. Mm-hmm. A ta, jako dostáváme se opravdu do obrovských problémů. Řeší se většině nějaké znásilnění, řeší se většině nějaký ublížení i sečnými zbraněmi, že jo. Tak jako je to skoro na denním pořádku, nebo spíš říci, je lepší nepořádku. No a samozřejmě i ty turisté se do nějakých těch situací můžou dostat, že jo. Mám známí, který byli okradeni, že jo, který byli ohroženi, když si dojeli na výlet do nějaké metropole, kde samozřejmě chodili, že jo, po nákupech, taštičky, že jo, tohle, tamhle. No, někteří lidé jsou i trošku jakoby naivní a jako myslím si, že nepatří na to, aby se člověk bral na sebe zlatý řetězy a takovýhle věci, když se vydává do určitých končin, což byl případ několika mých známých. Nicméně měli by mít tu možnost si je vzít a nebýt ohroženi samozřejmě, podotýkám, ale tak to prostě není. Setkáváte se s tím, ale samozřejmě, jako jak říkám, rezorty, ty jsou chráněný, ty mají svoje hlídky, že jo, privátní pláže mají svoje hlídky, takový ty jakoby romantický, jak známe z filmu, procházky, jako noční procházky na opuštěné pláži, no tak to bych opravdu každému chtěla teda říct, že ať to vůbec jako neskouší, že to opravdu není dobrý nápad, protože za těchto situací se bohužel stalo spousta kriminálních skutků. Já už bych si to taky nelajzla a je to škoda, no, takže v tomhle tom jako dát si pozor, ale dneska, když to tak řeknu, si musíme dávat pozor například i v Praze, že jo, takže jako je to relativní, jo, někde jsou tidle, jinde jsou tamti, bohužel ten svět se trošku kazí, co se týče tohoto. Ano, doufejme, že ta situace, jak jsem říkala, celkově globální, co se týká Afriky, že snad se bude trošičku měnit. Mě by ještě zajímala jedna věc, my jsme se tady bavili o ekologii. Teď malinko odbočím, ale myslím, že je to tak jako docela důležité, vlastně co se děje. Green Deal prosazuje elektromobily. Víme, že elektromobily vlastně procházejí přes elektrárny a přes mnohdy takovým, by řekla, svízelným, že prostě bez elektráren elektroauta nemohou existovat. A jsou zde vazby samozřejmě i teda i na tu Afriku, kde se také těží litium a další takové potřebné právě pro techniku a tak dále. No a teď já jsem chtěla teda, k čemu směřuju. Směřuju k tomu, co se vlastně teď stalo, kdy u Holandska se došlo k požáru na lodi Fremantle Highway. Tam ta loď hoří už od středy. A při prvotních zprávách jsme se dozvěděli, že tam byly na té palubě i nějaká elektroauta. Ta loď převáží automobily. Mluvilo se původně asi o 25, ale představ si, nebo se myslelo. Ale ono na té palubě je 498 elektromobilů. A teď vzhledem k tomu, že velmi se špatně hasí baterie a tak dále, většinou se to nechává vyhořet, tak všichni se obávají, že dojde ke katastrofě, k znečištění, protože ta loď má nakročeno k tomu, že se potopí a že vlastně se dostanou všechny tady ty jedovaté látky do moře, které tam jsou v těch bateriích.
Takže tohle tady hrozí a já bych řekla, že lidé jsou velmi neopatrní a že i třeba na těch lodích by měl být omezený počet elektroaut, tak aby se eventuálně dal nějak zvládnout ten požár, ale vem si, toto je pomalu 500 elektroaut a to, když to chytí, no tak to je úplně nepředstavitelný, k čemu tam dojde. A už vzhledem k tomu, že se neustále zmiňuje Green Deal a zelený úděl, že se musí prostě lidé chovat planetě tak, aby se pomalu vrátili do jeskyní, když teda všechno vememe, tak tohleto je v naprostém rozporu s tím, co se hlásí. A je to i ten dopad toho nesmyslu, že na jedné straně se bude mluvit o zeleném údělu a na druhé straně se budou provádět vlastně takovýhle šílenosti a zamořování planety právě kvůli tomu nesmyslu. Protože samozřejmě, že auta se převážejí přes oceán, že jo, z Ameriky a prostě všude. Lodě, jako takové ty to jsou obrovské transportéry, které vozí, to jsou tisíce aut, které tam jsou na těch autech. Jo. Takže to převážejí. Víme, že když se převážela se ropa, tak ty tankery taky mnohdy ztroskotaly a došlo ke katastrofám ekologickým. Vzpomeňuje na pláže plné ptáků, kteří jsou špinaví od té ropy a jak to tam čistili a znečištění moře. A to ví, že to všechno vlastně zůstalo, to v tom moři je, jo. A tak vidíme, že lidé se nedokáží chovat dostatečně zodpovědně k planetě. A přesto vlastně takovýmto způsobem sebezničujícím vlastně se pokračuje dál a neustále se prostě škodí planetě, škodí se životnímu prostředí, ale o tom tak jako se mluví až v případě té katastrofy, ale ono je to na snadě, že tím, že lidé jsou tak jako nezodpovědní, ono se to tam naloží a teď si vem, jako, tak se může stát lecos. Ale co se může stát? Teď se převáží, že jo, vlastně do výroby i ty určitý komponenty, že jo, a to se všechno vozí kontejnerovými a dvěma loděma, že jo. Mm-hmm. Tady, já nevím, třeba kobalt, ten se těží v Africe většinou, ano, pak něco se těží v Austrálii, že jo, většinou, a pak se to převáží všechno do Číny, jako to opravdu zatěžuje. Že jo, litium, toho má nejvíc vlastně Austrálie, Chile a Argentína. A stejně ty tamní doly většinou patří čínským firmám. Ano. A taky přes 60% většina se právě litia se zpracuje v Číně. Většina niklu a grafitu se taky těží v Číně, teda a kobalt právě v tom Kongu, že jo, a zase se to převážně v té Číně zpracovává. Ano, přesně tak, ano. Do toho se musí, že jo, započítávat také ty splodiny, když už tady musíme o tom mluvit, ale těmi kontejnerovými loďmi, tedy, které jsou samozřejmě nejméně ekologickou formou dopravy. Takže jako ono to, a to nemluvíme o tom, kolik se musí vytěžit toho na jednu baterii, vlastně to jsou takové... Kolik tun na to padne, když, já nevím, tady prostě já jsem viděla ty některé tabulky, kde se to srovnávalo a to prostě bylo takový to jako jeden rok po vůči, já nevím, prostě skoro 50 letům na další věci, jo. To byly obrovský některý srovnávací skoky, takže tady prostě kvůli elektrobaterii se vytěží a zničí příroda, když to tak řeknu. Určitě. Jo. No, ty jsi přesně naznačila ten globalismus, jo, tu metodu, jak vlastně, jak to funguje,
Jo, že tady se něco vytěží, ale odveze se to do Číny, která to jediná třeba dokáže zpracovat, jo, a která si teda zamoří svoje životní prostředí. Evropa tím pádem je čistá, ta se nezamořuje, ta je z obliga, že? A pak se to zase posílá jinam. Neustále tady převáží někdo, něco převáží, lodě a tak dále. Prostě mluví se o tom, že se má chránit příroda, a přitom ten ruch dopravní, ten je tak enormní, že a hlavně ta závislost, tam vznikají závislosti. Jo, vlastně jeden bez druhého. Obrovské závislosti, viděli jsme to při covidu, když teda tady se to jako uzavřelo, a teď vlastně to bylo na Číně, jo, a najednou ta Čína, když nemohla něco poslat nebo to, tak vlastně jsme zůstali, že to, veškeré plasty na maso a tak dále, to všechno se vozí z Číny, jako to jsou tak obrovské objemy. Součástky do aut a tak dále nebyly, já jsem mluvila s lidma, který měli rozdělaný stavby v Itálii, byla taková, promiň, jestli jsem ti do toho skočila. Ne, v pohodě. Ale tohle to je vyloženě příklad. V Itálii byla, je to samozřejmě časově omezené, taková jako je zelená nějaká ta prostě, že jo, na to zateplení těch domů, anebo na rekonstrukci kompletního domu, který musí dosahovat nějakých parametrů, aby prostě člověk dostal vysoké procento jakoby zpátky, že jo, a tak dále. No jo, ale ono se to najednou nemohlo zvládat, jo. Ano. Už minulý rok se to nedalo zvládat z toho důvodu, že vlastně tam nebyly ty komponenty, jako třeba ty různý, já nevím, ty kotle a co vlastně má, potřebuje topinář nebo instalatér. Ano, tyhle materiál. Ty prostě věci tam nebyly, ten materiál tam nebyl, protože prostě to viselo všude někde na nějaký součást, tak jako auta, že jo, který byly rozmontovaný, nedodělaný. To je globalismus prostě. Přesně, jo. Tak, ano. No, nehledě na to, co se týče teda té baterie, tak tam se vyloženě nejedná jenom o tu přepravu, ale o devastaci vyloženě těch dolů a té přírody jako takový neskutečným tempem, že za chvíli prostě budeme jakoby vymýšlet něco jiného. Já bych chtěla vidět tamhle sanitku na elektromotor a ještě tamhle někde v nějaký severský zemi, že jo. Já to mám, jak říkám, jak dávám ty zprávy někdy, právě co mám ty kontakty v tom Finsku, tak tam jako bývají jakoby celkem často nějaké ty blackouty, že jo, a nefunguje tam elektrika na určitou dobu, a panečku, elektroauta potom tam stojí řadu dní frontu na to, aby si řeknu natankovali, anebo tamhle vydává se prostě od vlády upozornění, že by bylo dobře po 10. hodině nepoužívat elektropřístroje doma, jako je myčka a takový, aby si mohli lidi natankovat elektriku do aut, jo. Ano. Je to prostě všechno jedna blamáž šílenství. Je to tak, a co ještě tady chybí v Evropě a ve světě, to jsou kapacity na zpracování už opotřebených, nepotřebných těch elektroautomobilů. Takže tady ty ojetiny potom stojí někde stranou na parkovištích a nikdo neví, co s tím. A to je obrovský problém. Právě ten zpracovatelský průmysl na tyhle už opotřebený, ojetý automobily, poničený, to bude ještě určitě další zase velká zátěž pro planetu. Ano. Moniko, my máme 2 minuty necelé do konce našeho pořadu, protože bude vypínat automat, tak jenom upozorňuji vážení a milí posluchači, budeme pomalinku končit, protože předáváme to vlastně dalšímu studiu. Já ti, Moniko, děkuju moc krát za tvůj příspěvek nebo za tvé účinkování, velice důležité, přínosné v pořadu. Martinovi taky děkuji
A vážení a milí posluchači, my se zase uslyšíme někdy příště. Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet, a jak také Monika se bude pomalu vracet. Je to tak, Moniko? Se budeš vlastně další týden vracet, takže ano, uvidíme, jak to všechno sedne a ano. Zase určitě uděláme společný pořad. Tak my se s vámi loučíme, mějte se moc fajn a přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Se moc fajn.